čakanie bolo dlhé, všetci sa tešíme, sme natešení, takže dúfam, že do tej sezóny vstúpime správne a podarí sa nám vyhrať, aby sme sa naladili do ďalších zápasov. Asi minulý rok Dynamo nezvládal při výstřebu od Skladna, byl takový urputný zápasy, půjde hlavně o to nepodcenit soupeře, nebo co bude hlavní ten klíč k výhře? Tak určitě nechceme nikoho podcenit celoročně. Je začátek sezóny, ještě ty týmy se zohrávají, všichni mají veľa energie, bude to hore dole. Budeme se hlavně chcet soustředit na nás, na našu hru a pevně věřím, že budeme úspěšní. Vlastně poslední tři zápasy přípravný se odehrál s Davidem Muslem, tak co říkáš na tu spolupráci? Tak Muska je skvělý obranca. Většinou on to čistí, já už potom sbírám puky. A hráme spolu v podstatě měsíc a něco, takže ještě stále se dohráváme a čím dlouho budeme vytvárat ty dvojičky a trojičky, tak tým nám to bude víc. A máš za sebou přípravu teď v Pardubicích, tak jak se ti tady líbí zatím? Líbí se mi, město fajn, klub tiež, kluci úplně v pohodě, takže mám radost toho, že jsem tu a doufám, že to všetkým pojde.